Ateliér intermédií. Zdraví ateliér intermédií. A jeho diváky. Tak jo. Zdravíme ateliér intermédií. A z Moskvy. A diváky ateliér intermédií. Mám to to? Z Moskvy. My bychom s vámi dneska rádi tady bouchli. Šáňo. Ukaž. Je to šampanskoje. Rusiskoje. Šampanskoje. Měl jsem tady trošku problém při prvním otvírání šampaňského, tak snad se to nestane už po druhé. Nestane, už jsme připravení. A... Tak jedna to, holky. Pojďme na to. Shit. Hele, už to skoro bude. Ale... Jasně. Vemám si na to šátek. Hele, já se trošku bojím. Už to je skoro. Už to je kousek ke štěstí. Někoho jsme nezastřeli, jenom tady si dáme s váma na zdraví šampaňské. Tak, zdravstvujte. Privět. Tady máme další. Ale teďka bude druhé bouchnutí. Už to bouchlo. No. Další posádku. Už to bouchlo. Zpátky v čase. Hele, teď běž ty. Zase. Na zdraví. Na naši báry. Na zdraví. A tímhle šampaňským bychom vám chtěli pozvat. Na čtvrteční vernisáž v galerii UMAKART v Brně. Přijďte si zasoutěžit s náma o medaile z Ruska. Budem tam a taky tam nebudem. Ale vy tam budete. My tam doufám budete. Vy tam buďte a sledujte nás. Protože my tam budeme. Budeme tam spolu. Všichni, čtyři. Lilky 602.00 Brno. Moskva. 602.00 Moskva. Já to watching. Monika watching. Monika. Ale nikdo... Tady ještě záběr. Dobré. Hele, neuděláme ještě tu tour. Můžem tady udělat prohlídku bytu. Tak jo. Uděláme prohlídku, tak pojďme, uděláme vám prohlídku. Takže tady je ložnice ateliéru intermédií. Můžete ukázat naši originál zběr. Tady je Louis Vuitton kabelka number one. Originál kousek bílá s barevným. A tady je Louis Vuitton pravá number two. Classic, basic, vzor hnědo. A tady je. Můžeš nám říct, jakoby, pro jakou příležitost využít, kterou? Tak já to teda nejčastěji využívám, když jdu na nějaký ideálně pracovní pohovor, a nebo na nějakou party, které většinou VIP. A kterou tam vyloženě, jako bílou třeba? Hele, to je podle nálady.
Já teda jako tady tuhle mám radši, protože ono z toho udělá jakoby, jak je teďka často moderní ledvenka, tak tady z toho může udělat jakoby nějakou jako ledvenku, když to tady tahle. Kde je? Tady tahle nejde dát přes jako takhle, jako ledvenka, ale jenom jakoby kolem ramena. No. Jako, tohle je spíš na to tady jako pracovní tady yes, příležitosti. Yes. Takže to tohle taková víc jako ferry, ležo. Ležo, jasně. Jenom tady bych ještě poukázala, pardon, máme jakoby černý, to nejde moc vidět, černý kabát. Tak a kožich a zelený kožich. Jenom ještě dnešní. A péřovky a Monča vás teď tím provede tady. Jenom ještě se mi úplně dneska změnilo život. Moment. Tak tady máme jako dnešní den je pro mě velice jiný, protože jsem našla to, co celý život hledám. A není to láska, ale je to tento obal na můj iPhone. A vypadá asi nějak takhle, když telefonuje. Dovně jakože, no, je to stejné. Připadám se jako Ashley Tisdale. Tak Já jdu s kabelkou na prohlídku. Teďkom si právě beru tady tuhle, která je víc jako... Lážo, tak já si vezmu svou techno. Piercing kabelku. Tady máme krásnou sbírku umění. Podíváme se na to. Klasický ruský realismus, květiny a dekorativní vzory květiny. Další věci, tady máme také květiny, dekoratismus. Ten zároveň doplňuje ty luxury, tyhle luxury prostě... Luxury. Bára tady jen na procházce. Jo, já jsem si vzala, já bych si vzala literaturu právě, že jsem si to nepřečetla, tak jsem si říkala, že... Nastrimuj tam to, co. Tady máme nějakou další červenou. Snažím. Tady můžeš tady ještě co jsme našli za knížku. Červenou. Co tam teda je? Nevím. SSR. Tady je důležitý vchod. Protože to je k jádru celé věci vlastně tohle. A tady když rožneme teďko. Tak prostě... Pračka, ale... Spráškn. Praní mám, no to je paráda teda. Pozor, je tam prášek. Čipsiky nám došly, ty jsme včera snědli. Zadarmo čupinky a nic. Tady máme Blue Beautiful. Co máme v lednici? Můžeme se podívat, co máme v lednici. Kolik nás to stálo? Ještě byste mohli jako každá říct. Kolik. Tohle je Blue Beautiful. A vím, že je do prdele. A to je okaždé. My vlastně jako by nejsme zastanci. Tady bylo by ale tady to naše podečení. Jsme to tady maso. Tady je v celodnice páchne salám. Tady je to ono. Plus tady někdo nechal kousek uzeného. Šunu s máslem. Tak tady máme takhle. No. A tady je plus nějaké koleso. To nejme. No a tady mi tohle je jako zajímavý, protože tady to vypadá nějaký jogurt a vlastně už jenom, když na to šahám, je to mastné a když to otevřu, tak je tam maso. To je losos? No, je to ryba, je to losos. V Rusku mají losos, takže máme tady losos. A můžeme se tady podívat na nádhernou ukázku. Tady máme nějaké hory, ruské hory. Kopratiny. To je klasická ruská příroda. Fialky, nádhera. Ruská... Dědina. S řepkou. To je trochu české, ale... Nevím. Tady máme ruského motýla. Krása. A tady máme exotiku. Tady máme trochu exotiky. Nikdy nesmí chybět. A to je kiwi, třešně, melon a... Voda. Voda a chleba je základ našeho života.
To už jsme se naučili v Kazachstánu. Ale teda tady nejíme chleba, ale jíme tady smažený rohlík s bramborem. A to je naše oblíbené jídlo. Tam leze nějaký brouk. Tady ze mnou nějaký brouk, můžeme se ukázat. Já znám šváb, toho jsem včera přesně viděla. Ježiš, to je šváb. To je šváb. Mhm. To je fakt šváb. To je skurvený šváb. To jsme vám nechtěli ukázat. Tak tady máme trochu. Jo, a tady je jakoby od záchodu prostě podložka, která funguje jako odkapávač. Jenomže my máme pocit, že vlastně jenom tady ti místní to nechápu, že tohle není odkapávač. Že ten odkapávač je vlastně jakoby tady. Což je dost divný a možná to tady ta vlhkost způsobuje ty šváby. No a vlastně potom to možná dává smysl tady ty rybičky. Takže vlastně mi to, jo, vlastně možná to dává smysl, že to je. Ale je to z hajzlu každopádně. Na nic tady máme jako metru. Kdybych ukázala ještě, kde bydlíme, ukážete. Počkej, kde to je? Tady Běloruska. Běloruska, jo. My jsme hnědozelené, ne? Ne, počkej, my jsme tady. Tady bydlíme. Tady jakoby družku. A tady máme Kremlin. To je náš Kremlin. To je náš Kremlin. Naše Praha, náš Kremlin. Naše Praha. Tady máme to jsou Matrixy. Pětry. A tady je Kremlin, hele, přímo tady. Je skvělý. A tady je Moskva City. Nějaké business centříčko. Ty ve monety se těch šlo být dnes. Tady máme i povinnou literaturu. Pozor, a nechybí ikony. Ikony jsou tady. Jsou schované. Nenápadně nahoře. Nenápadně, ale jsou všude. Dostáváme se k botníku, takže jako každý hotel cukle potřebujeme. A bohužel nemůžeme ukrást. Nazováky. Nemůžeme ukrást. Není to tady jak v Kazachstánu. No, tak nebo to vhodno. Seš nás dost, tak snad tam není na tom hajzlu ten záchod. Jako mě tady baví, jak tady ta masážní chybí. Ale kdybyste chtěli doporučení na tento hostel, tak nám pište do zpráv. Rádi s láskou doporučíme. To hodně trendy tady to. To hodně contemporary art. Almost chain. Myslíme na krchu jak chain. Hashtag almost chain. Almost chain. Taky hodně contemporary. To je instalace. To na klasik, prostě návod na použití. Voda, ale voda teplá teče, že? Takže. Dobře. Záchod asi. Máme. Jsme jedničky. Takže my vás zdravíme. Z Moskvy a buďte v UMAKARTu ve čtvrtek, to je vlastně pozvánka. UMAKARTu ve čtvrtek, bližší info na těchto stránkách. Hashtag lelky 620. Brno 620. A tady je intermédia. Brno v Moskvě hashtag. Brňandy v Moskvě. A nezapomeňte smažený rohlík místo smaženého síra. Nezapomeňte si vzít svoji Louis Vuitton kabelku. Nebo Gucci brýle. Nebo Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Obal na telefon. Těšíme se na vás.